Kdy jsi naposledy slyšel něco o covidu? Naposledy od tebe jsi něco o tom blalo ráno, proč to řešíme? Takže neslyšel jsi něco o tom, jak umírají ty miliony lidí na vakcínu a všechny konspirační teorie se ukazují jako pravdivý, nebo? Zdravím lidi, já jsem Martě Rota, tohle je Patrik Kořenář a dnešním sponzorem je Volt. My máme objednané jídlo, kecám, nemáme, za chvilku objednám, totiž abych nepřerušoval díl, ale vy můžete mít objednané jídlo, pokud samozřejmě zadáte kód vlnky při stáhnutí aplikace, já jsem normálně v hajzlu dneska, a dostanete na první a druhou objednávku 100 slevu a můžete využívat Volt nejenom na objednávání jídla, ale na objednání balenějho jídla, nebo přesně na objednání nějakých nádoby jídlo. Na jídlo, příbor na jídlo, že jo, no, různých věcí. Na jídlo, přípravu jídla a tak. No a dneska řešíme? Dneska, Martine, řešíme, no podíváme se po dlouhé době zase trošku na ten covidek a jestli se třeba něco změnilo, protože on samozřejmě zmizel, nikoho už nezajímá, až teda na to, že se právě docela jako řeší, že se konečně ukazuje, a tři tečky doplň v podstatě. Jo. Že konečně se ukazuje, jak nám lhali, konečně se ukazuje, jak v podstatě teda zabíjí a jako poškozuje miliony lidí a že zároveň co tam ještě bylo. A že doufáme, že nebude žádná roušková totalita na podzim a takovýhle věci, aspoň to, co já jsem postřehl. Tak jsem si řekl, že uděláme takovou tu nepopulární věc, která každého štve, která každého obtěžuje. A podíváme se na ty internety. A jako na ty internety, které mají třeba nějaký data, jestli nemyslíš nějaký studie, co o tom víme a tak, no. A je to teda, řeknu ti, je to hrozný, no. Je to tak. Je to tak. Začal bych tím. Jsi umřel na vakcínu. Já pan Zítko říkal. Pan Zítko mi říkal před rokem a půl, nebo možná už víc, že teda do roka umřu, jako buď já umřu, a nebo budu mít závažný zdravotní problémy, nebo spousta z mých jako rodiny a takhle umře. Jo. Jako nemohu ho potěšit. Mimochodem ten problém tady jako vnímám vyloženě v tom, že to je prostě přehnaný očekávání. Asi jo, no. Jo, jakože kdyby řekl, že umře jeden člověk z mýho okolí, viď? Nebo že jo, nebo prostě jako špatný, já nevím, jako že to se to projeví třeba za 10 let, jo, tak to někteří říkali, no. Tak mu neřekneš nic, jo. No, jako ale on jel společně se hromadou lidí toho, že řada problémů, které mimochodem jsou způsobený covidem a ne vakcínou, takže byl způsobený tou vakcínou a stane se. Takže to jako na sobě to nepozoruju, nevím, co ty. Já dobrý, ale mě je 24, já to neřeším. Pravda. Nějaký srdeční problémy, něco sraženě, něco. Tak bych to poznal. No což mimochodem, long covid problémy taky nemáš. Nebo co? No, já bych neřekl, já jsem cítím co. Že to právě to se, samozřejmě, když jsme řešili long covid už někdy v roce 2020, tak jsme měli data jenom z pár měsíců. Nečekaně po třech letech, byste tomu nevěřili, ale máme ještě víc dat ze zkoumání skutečně dlouhodobého prodělání různých variant. A třeba nová studie ukázala, že víš co, je jedna z potíží, která by mohla způsobovat takzvaný ten covid, tu fog, takovou tu brain fog, co tomu říká, takový to lidi měli omezený kognitivní schopnosti, nešlo jim uvažovat po prodělání covidu a tak, že to bylo takový naprt úplně. Jsou to krevní sraženiny. Krevní sraženiny. Skoro vypadá, že ty sraženiny, které se v extrémně výjimečných případech děly po že Johnson vakcíně, po té vektorových vakcínách, kvůli čemu byla zastavená výroba, byl to chaos, smrt a panika, měli jsme na to video, tak. Tak v podstatě se řeší, jak měli jsme data už asi před rokem a půl, že normální COVID, prodělání covidu má mnohem větší šanci, že ti jako způsobí srážlivost krve, případně že tvoje samotná predispozice srážet jako extrémně sráže krev ti způsobí sraženiny než vakcína, jakože tam to bylo jako prokazatelné. A teď on se ukazuje, že pomocí pozorování dvou proteinů, které se ukázaly, že jsou přítomné jako v mozku lidí tady těch nakažených, což byl dřív nakažených, což byl fibrinogen a D-dimer, snad se to je správně, tak oni jsou právě spojený se srážením krve a předpokládá se, že to, co způsobuje ty jako omezené kognitivní schopnosti, je právě větší srážlivost vlivem prodělání covidu, no. Což je super, takže to je jenom taková první věc, že ta srážlivost v extrémních případech, jako opravdu vzácných, na to, jako nejsou data na to, že by to bylo rozšířený, byla právě vlivem covidu. A v menším případě to bylo vlivem vakcín, to víme i po třech letech, to je jenom takový jako bonus teda. A tak jeho, věděli jsme předtím, že prostě veškerý ty věci, které se házejí jako vakcína, že může způsobit, takže je tam mnohem větší četnost u toho, když proděláš ten covid. Ten největší, to jako na co se vždycky jako naráží, tak je samozřejmě to vybalancování, že jo, to znamená, jako, že prostě ta konkrétní věková skupina, jestli stále, že když budeš mít třeba
desetileté děti, tak jestli to nebezpečí té vakcíny nepřesahuje nebezpečí té nemoci. Nebezpečí myšleno zbytečný vedlejší účinky, které nemusí být sami o sobě nebezpečné. Ne, protože ale jako stejným způsobem ale jako nebezpečí té nemoci, že jo? Protože ta nemoc sama o sobě ti taky negarantuje žádnou z těch věcí, že to je v podstatě zase je to hod kostkama proti hodu kostkou. Jako to prostě. A tady z tohoto víme, že vlastně u všech věkových skupin, jako u všech věkových skupin, to nebezpečí všech těch nežádoucích účinků vždycky bylo větší nežádoucích účinků. Nevím, jaký jsou žádoucí účinky nemoci, ale prostě ty účinky té nemoci byly vždycky horší než prostě ta vakcína. Jo, mohli byste říct, že třeba tam byla menší jako efektivita a způsob záchrany života u mladších dětí než u starších lidí, což jako jasný, ale ta smrtnost u lidí snad na 65 až 60 let byla 10%, což bylo teda mimochodem docela jako brutální. Ale samozřejmě, když se to vyprůměrovalo se zbytkem populace, tak myslím, že v tuto chvíli sedíme na nějakých 0,5% smrtnosti, což z nějakého důvodu pořád bylo braný jako to je strašně malé číslo, je to jako lepší než já vím, chřipka a takhle, což zase dlouho víme, že jako data ukazují, že ne. A zároveň jako možná jsme měli štěstí na to, že tady ta konkrétní verze toho viru, ta SARS-CoV-2, měla oproti třeba MERSu a SARSu smrtnost fakt v pohodě, no, protože SARS měl 10% a MERS měl 35%, ale naštěstí se podařilo. Jako zase jsme u toho samého, že jo, v pohodě, on je ten, to je právě, no. Najdeš ten sweet spot, ano, že jo, právě, když budeš mít smrtnost 50%, tak to dost lidí bude brát vážně na to, aby se to pořádně nerozšířilo. A hlavně se to nerozšíří, protože to spoustu svého jistelů zabije, že jo, takže to je další věc, nebo uděláš větší karanténu a takhle, no, což zase přesně ten covid trefil přesně to, že spousta negativních, jako spousta potíží, co lidi měli vlivem covidu, se rozšířila mnohem víc, protože jsme nebrali tak vážně, no, takže celá zajímavý. Což mimochodem teďkon se docela řeší, pořád jedou pod varianty Omikronu, nemáme žádný nový řecký písmenko, říct se nějaká Erika nebo tak něco Eira, nebo jsou ale jako různý variace. Teda, a tak řekněme, jsou přímě jako Omikron, je prostě dobrý písmenko. Omikron je dobrý písmenko, no. U něj jsme zůstali zatím, myslím, že jeho pod varianty se šířej. Některá současná, která je relativně virulentní, asi zanikne. Ne, protože jako má tam sice změny na proteinu, kde tomu utíkají protilátky, jo, ona je míň nakažlivá vlastně, takže má tam jako blbě zem na tu mutaci. A tak jako vyloženě nejlepší na tom je, že kdyby člověk chtěl jako řešit podzim třeba, že když vezmeš podzim, tak třeba můj osobní, jako předpokládám, že nebudou žádný velký opatření, to asi lze předpokládat, jako nemyslím, že bude něco, to by se fakt muselo stát něco novýho, nebo nějak, nevím, co by se muselo stát. Ale třeba vylože jako můj osobní přístup, vylože asi pravděpodobně několik následujících zim, bude ten, že někdy kolem října, listopadu asi, začnu v MHDčku nosit respirátor asi. Protože prostě za A přijde chřipková sezóna a za B prostě jako i kdyby to bylo jakýkoliv jako covid, já jsem si ho prodělal, jako možná to byla nějaká delta nebo co, bylo to asi horší, ale rozhodně jako nechtěl bych si to opakovat jako jakýkoliv jiný respirační onemocnění a to je takový to velký omezení, který na sebe hodím, no. No ale u mě to je to tak jako šátek. Prostě, ano, šátek prostě potenciálně s respirátorem pod tím je věc, co prostě u mě jede jako normálně, už jako fakt ty zimy, které to takhle nosím, jako já fakt jako, to fakt, já to nosím asi od 20 let, jo, takhle nosím 15 let. Jsme chodívali, že jo, z kavárny, že jo, ráno a ty jsi měl tričko a šátek přes pusu. Jo, ale jako, že jo, já prostě od té doby, co jsem, ne, už vím, od kdy to dělám, že nosím ty šátky. Já nosím od té doby. Školy ilumináti nesmyslema. Ne, co jsem si v 16 letech koupil věci z armshop.cz a jedna z těch věcí byla právě šátek s lepkama. A já jsem zjistil, že mě je fakt prostě zima na ksich. A já jsem začal nosit šátek takhle jako přes sich během zimy. Prostě to je to, co jsem vždycky dělal. Lidé s brýlema tady to úplně neocení. Jako je to spíš jako oser, což já zase vím, že to bude trošku oser, ale to je právě ono, jakože jsem ochoten omezit tuto svou úžasnou svobodu studeně dýchat, aniž by se mi nezamlžovali brýle s tím, že teda hod jako tam. Ale víš, co bylo v tomhle nejhorší právě, že to bylo takový jako stále sociální tabu. Jo, že prostě člověk nemůže, takže když jsem byl prostě ve městě jako zvětší, takže já jsem to nosil takhle, když jsem byl na ulici, ale nebyl jsem mezi jako lidmi. V centru města bych takhle nenosil. Nosil jsem to jenom periférně. Takže takhle jsem to nosil v 16 letech, jsem měl zakrytý obličej to, ale prostě bylo mi blbý chodit takhle mezi lidma se zakrytým obličejem. A potom teďka jako potom už jsem to přetáhl, takže jsem chodil teda mezi lidma se zakrytým obličejem v té země, jak jsi říkal. No a když přišel covid, tak se to hezky normalizovalo. Já teďka můžu být sám sebou. Byl to celou dobu plán introvertů, který nosili šátky.
konečně můžu být tím, kým jsem vždycky chtěl být. Ano. No, takže to je jako základní standard a jenom jsem koukal na to, že ohledně třeba vakcín, tak vyloženě to je asi tak jako ne nejdůležitější, to je další bonus, ne? Jako já pravděpodobně teoreticky jako nejsem v ohrožené skupině a jelikož jsem třeba pravděpodobně dlouho covid neprodělal, to je, kdy to bylo 2 roky zpátky nebo rok, to člověk už neví, to ztrácí, jak už to utíká ten čas. Tak jelikož jsem jako neprodělal covid a vakcínu jsem měl docela dávno jako třetí dávku, tak teoreticky by bylo jako v pohodě dát si další. Jo, protože oni budou dokonce někdy v září, v půlce září k nám mají dojít jako updateovaný verze na tu jako předverzi toho Omikronu, jako která je relativně aktuální a furt by měla fungovat jako těma protilátkama na tu pozdější verzi. Ale jako pravděpodobně to asi nebude nutný, ale že jako vyložené doporučení v tuto chvíli jsou, že pokud je člověk patří třeba k rizikovější skupině nebo ví, že nemá úplně dobrý dýchání nebo může mít nějaké komplikace a dlouho neprodělal covid, pokud se to prodělal někdy pár měsících, tak to jako umíno to bude solidní. A dlouho neměl očkování, tak by se to jako hodilo, no, protože ta bezpečnost je teď už docela dobře prozkoumaná a co víme o bezpečnosti? Co víme o bezpečnosti? Co jsme se dozvěděli? Máme tu hromadu studií, které lidi nějak zajímavě ignorují. A to, co mě právě zarazilo, je, a to asi je zarážící jenom trochu, jak vlastně rozjedou určitý skupiny, samozřejmě nazveme to dezinfoscénou, a samozřejmě u nás to je smysleb a s ním připojení věci i nevěci, tak najednou rozjedou, že aha, konečně se ukazují to, jak ty vakcíny byly nebezpečné a jak ty miliony lidí, že teda ukazují ty vedlejší účinky, jak to je hrozný. Prostě miliony lidí trpí. Sonja Peková to taky šířila tu myšlenku. A teďka už řeší jiný věci. Tak se podíváš na to, už je povznesená. A podíváš se jako na data, jakýkoliv data, co máme, a jakože už máme fakt i desítky metastudií. Jakože tady mám třeba jako Cochrane Review, kde byly data ze 41 randomizovaných studií, kde měl celkově vzorek 433 tisíc lidí, skoro 444 tisíc. Tady zkoumal ty jakoby bezpečnost, jako nejenom zabránění přenosu, ale taky jakoby vedlejší účinky a tak dále. A v podstatě se to kopíruje s datama, které jsme měli už minimálně rok, 2 roky zpátky, kdy je to v podstatě o tom, že určitý typy vakcín byly schopný zabránit i přenosu, což se řešilo už 2 roky zpátky ohledně izraelské studie, jakože Pfizer, Moderna a ještě pár dalších vakcín bylo schopný i zabránit přenosu. A pak tam byly ty, které jako skutečně byly schopný zredukovat tu závažnost té nemoci, a to byly zase všechny ostatní s tím, že ty závažné vedlejší účinky, drtivá většina vedlejších účinků, které jsou hlášený teď a byly dřív, tak jsou zarudnutí, bolest paže, nějaký takový ty problémy, který byly nějaký vyrážky a občas potíže s dýcháním a nějaká únava, bolest hlavy, všechny tady ty věci, a které odezněly teda v krátkém čase, to je drtivá většina. Pak jsou jako ty vzácnější a ty nejvzácnější, ty nejvíc problematický, ty jsou skutečně jakoby v řádu, já se nepamatuju ty procenta teďkon, ale nazval bys to jako v desítkách až stovkách na desítky milionů až stovky milionů očkovaných. Mě jenom přijde na tomhle tom zajímavý, pořád. Že vlastně, že zase jak já dostávám ty krásný posty na tom Facebooku, tak jako mně přijde právě to, že ty v podstatě říkáš, že teda jako se ukázalo přesně to, co jsme tvrdili od jak živa, no. Že jo? A oni tvrdí, že se ukázalo přesně to, co tvrdili od jak živa. Ale já nevím, protože to je fascinující, kde oni ty data berou, protože oni o tom většinou mluvějí. Klasicky poukážou na ten VERS a VIRES, víš, ty systémy hlášení vedlejších účinků. A to je jako celý, co dělají. Oni furt dělají to sami, že ukazují, hele, kolik tam je hlášení. A my furt řešíme, no jo, ale není hlášení jako hlášení, že to, že to nahlásíš, to je v pořádku, ale musí se to potvrdit. Příčina, souvislost, že jo. Jestli to má souvislost vůbec s tou vakcínou a tak dále, což je úplně něco jiného, že jo. A oni prostě vezmou to číslo a řeknou, ono to roste. To mi přijde ještě dostá jako komplexní způsob. Jako... Ano, to je ten komplexní způsob. Jo, protože takhle často to je prostě jenom o tom, ty to nevidíš. Jo. No, jakože to je všechno. Jako, to už prostě... odhalili. Už ty věce masírujou. Už to, kde, už, jaký? Už to tam je, už je to prostě... To si najdi. To si najdi, kdy dohledá, najde. Aha, a pak to jako hledáš a prostě nenajdeš, takže jako buď člověk je jako fakt hodně blbej. Asi jsme hodně, jako je šance, že nám uniká někde něco. Já jako... nevím kde. Já jsem neviděl ty studie, které tady to dokazují, nebo cokoliv, co by to bylo zdáleně podobného. Takže máte link, přátelé, nebo pokud máte link toho, co jako oni říkají, tak klidně do komentářů, myslím, že nám jdou linky pod pod videem, takže do toho, ale já jako fakt nevím, takže je pravda, že ono občas stačí to říct, no. Stačí prostě říct, že mezi konspirační teorií a pravdou je 6 týdnů. 6 měsíců. Nebo 6 měsíců, já jsem slyšel jako 6 týdnů, jenom chazatele, v pohodě. 6 týdnů, 6 měsíců, podle toho, jak se vám to hodí. Takže to už se dávno ukazuje všechno. A co všechno se ukazuje? Já bych to strašně rád chtěl vidět. Ukažte mi to, no, ale zase ta spojitost prostě mezi tím, jakože ty politici lžou o tom, že prostě máme pod sebou obrovský bunkry, kde skladují děti a vyčerpávají z nich ne adrenochrom, ale ještě plutonium, to je prostě. A potom najednou se za 2 měsíce se ukáže, že politik lhal o tom, že bral úplatky. Mm-hmm. Aha, my jsme říkali, že lžou.
Ale když tam, v tomhle, proč by nelhal v bunkrech? Jo, ale tady jde o tu specifickou věc, o který hal, o tý jsme se bavili, ne, jestli lžou nebo nelžou. Jako, shodneme se s tím, že lidi lžou, jenom jde o to, ale shodneme se o tom, že farma průmysl chce často prachy a že tam bylo jako spousta etických miskondaktů a tak dále, to furt nemají společného tady s tím doprčit, z těch datů, že fakt hodně. Klasika. Jo, je to taková klasika, nejlepší. Já jsem to chtěl jako oživit znovu takovým způsobem, že je fakt zajímalo, hele, co se jako vlastně, já jsem taky nesledoval nějakou dobu, tak jsem se na to podíval a říkám, aha, takže mi má akorát mnohem víc dat, který upřesňujou to, co bylo jasný už nějakou dobu. To je cool, jakože dobrý, takže jsou, jakoby, víme, že jsou bezpečný, že tady se vyvíjí další verze, ten covid teď jako jedna varianta půjde pryč, ale pořád jo, může mít šanci být, jakože se vyhne, protože ta nová varianta toho omikronu nevypadá, že je tak extrémně infekční, ale má šanci, že se vyhne docela protilátkám, jako podle nových monoklonálních protilátek, které jsou dělaný. Takže jako furt je šance, že až přijde podzim a rozšíří se nová varianta, tak prostě budou lidi nemocný. Ovšem, jak samozřejmě říkají nejmodernější poznatky, když netestuješ a nesekvenuješ, tak nemáš nemocné. To vzhledem tomu, že spousta států na to rezignovala, a sice ve Spojených státech stoupá jakoby počet reportovaných nakažení covidu, tak jako když to měříš, no tak jako vidíš ty data. No, tak jako zase to máš tak, že sklizeň už byla, že jo. Ano. Co tím chci říct je, že prostě tam největší množství lidí, kteří na to mohlo umřít, už na to umřelo. No, právě, no, právě je to tak. No. Tak on už bude jenom to o tom, že bude víc lidí nemocných a lidi se s tím budou muset vypořádat, ať už v rodinách nebo třeba v rámci různých institucí a prací, že najednou prostě budeš víc dělat práce za jiného člověka, protože je trošku víc nemocný než obvykle a bude to voser. Prostě člověko hodiny. Jo, v podstatě je to zbytečný voser. A to je ten důvod, proč to řešíme, ale samozřejmě lidé, kteří to nemusí řešit, protože jsou perfektně imunní proti všemu, tak jsou ilumináti a my jim děkujeme za všechno. A těmi jsou Míša Motorkár, Magustí, Svědomí, Jan Trantina, Adam Flus, Jess, Krysopec, Hradecký, Osnář, Miramanet, Šimis, Kmuče, Fotografie, Pavel Šimrda, Artifosu, Dynax, Mece, Zopak, Ta Viděcí, Osmě, Velké Hrasti, Na 3, Dostovac, 8, Pár, Ivance, Ruton, Jiří, Procházka, Petr Penka, Váš, Tak, Tendrení, Gort, Hráč, Vrak, Sečová, Max, Olovi, Demi, Citek, Galgan, Můj, Enmek, Nala, Blu, Liza, Olovo, Petra, Lepít, Merian, Ravanský, Michalov, Pizbabě, Afronkný, Jakarok, Osnář, ale už tam není do prčic. Takže vám děkujeme všem ostatním členům a že jste nám věnovali pozornost. Zatím se mějte a čau.